Nazdar nerdi, dneska budeme pokračovat v sérii Assassin's Creed recenzí a samozřejmě budeme pokračovat recenzí Assassin's Creed 2. Pustme se rovnou do toho. Než jsem začal s touto sérií, tak Assassin's Creed 1 jsem měl dost vysoko na svém žebříčku a to se změnilo. A Assassin's Creed 2 jsem měl prakticky na dně svého osobního žebříčku těchto her a upřímně vůbec netuším proč. Tahle hra je ve všech ohledech lepší, jak první díl a vše vylepšuje. Nevím, co jsem tehdy měl proti té hře, že mě tak nebavila. Vím, že se mi úplně nelíbil ten řád asasínů, jak je tady zobrazený oproti prvnímu dílu, kde byl mnohem více takový aktivnější a viditelnější a tady je tak ve stínech a úplně hlavní hrdina neví ani pořádně, že je asasín a jakou mají ideologii, ale nepřijde mi to jako tak podstatná věc, proč by se mi ten díl neměl tak moc líbit. Tehdy mi bylo 12 nebo 13, když jsem to hrál, tak mi to možná přišlo extrémně důležité, nevím. Upřímně fakt nevím, proč se mi to moc nelíbilo. Ale jak vidím teda Assassin's Creed 2 dnes, v roce 2020, když jsem to znovu dohrál před chvílí, je to určitě hodné pokračování prvního dílu. Vše dělá lépe, od příběhu přes hratelnost až po vedlejší aktivity. Vezmeme to po pořadě. V Assassin's Creed 2 máme opět dvě dějové linky, jednu v současnosti a v druhou v minulosti. V současnosti opět hrajeme za Desmonda Milese a začínáme tam, kde skončil první díl. Přijde za vámi Lucy a pomůže vám utéct z Absterga. Dojdete do skrýše, kde potkáte další postavy asasíny, které nejsou upřímně moc sympatické a ani zajímavé a vůbec vám na nich nezáleží, obzvláště Sean je fakt otravnej. Ale potom vás konečně hra pustí do Animu 2. This is where the fun begins. Assassin's Creed 2 navštívíme renesanční Itálii, konkrétně Florencii, Benátky a pár okolních městeček a lokací, ale nejvíce času právě strávíte ve Florencii a Benátkách. Tentokrát budete hrát za mladého jinocha z Florencie jménem Ezio Auditore da Firenze. Kratší jméno mu vybrat nemohli. Každopádně vidíme i jeho narození. Ezio je oproti Altairovi mnohem více sympatická postava, která je podstatně více lidská a člověk s ní dokáže se mnohem lépe zžít. Ezio musí rychle dospět, protože nepřátelé jeho rodiny mu popraví otce a bratry a tak se musíte postarat o matku a sestru a zároveň se pomstit na lidech zodpovědných za smrt vaší rodiny, což je dost lidštější přístup a příběh než ten první díl. Určitě chápete, jak to tak nějak myslím. Během vaší výpravy za pomstou postupně střetnete nejrůznější lidi v různých městech, co vás naučí různé dovednosti od steltu a různých přístupů nebo až po lození a souboj. A ty postavy, které potkáváte, jsou mnohem zajímavější než jakékoliv postavy, které jste mohli střetnout v prvním díle. A až ke konci hry, když projdete všemi testy, se z vás stane právoplatný asasín a zjistíte, že tyhle ty lidi vlastně byli asasíni a přátelé vašeho strýčka Mária. Upřímně, i když jsem si trochu stěžoval na některé filozofické rozhovory s Al-Mualimem nebo s vašimi poraženými cíly v prvním díle, tady mi to tak nějak trochu chybělo a rozmluvy s vašimi nepřáteli mohly trvat o něco déle. Ne tak dlouho jako v jedničce, kde to místy bylo otravný, ale déle. V tom mi jediném přišel první díl o něco lepší. I v té lince ze současnosti byl příběh v jedničce o něco zajímavější a tady se toho v současnosti moc neděje, ale celkově je příběh mnohem výživnější, dospělejší a zajímavější. I tak jsou tu určité problémy s dialogy a tempem příběhu, ale to jsou spíš maličkosti. Sledovat Ezia, jak ze syna bankéře roste do asasína a hrdiny, je opravdu uspokojivé a skvěle provedené a fakt vám na té postavě hodně záleží. Příběh je jako celek docela povedený a díky perfektní hudbě si ho užijete o něco více. Co se týká náplně misí, tak rozhodně nejsou tak repetitivní jako u prvního dílu. Jsou mnohem, ale mnohem rozmanitější a zábavnější, stejně jako postavy, které skrze příběh potkáte. Dokonce tu využijete i něco jako rogalo vytvořené Leonardem da Vinci, jenže je ve hře znám váš dobrý známý přítel a je to velice zajímavá postava. Nečekejte už nudné vysedávání na lavičkách, které se většině opakuje, stejně jako okrádání jistých cílů nebo jejich zmlácení a získání informací. Hlavní mise jsou velice záživné a zajímavé. Zasazení hry je naprosto nádherné a italská renesance je opravdu krásná. Autorům a lidem z Ubisoftu se jako vždy podařilo přenést skvělou atmosféru 15. století na obrazovky. A i když se jedná už o remaster starší hry, lokace dokážou být pořád dechberoucí, zajímavé a krásně přetvořené a člověk je schopen se nimi kochat i třeba několik minut. I úzké uličky a kulisy renesance jsou mnohem vhodnější pro asasína a freerun s parkourem na střechách.
Navíc jsou města rozsáhlejší a zajímavější s hromadou vedlejších aktivit, které jsou opět diverznější než u prvního dílu. A tak člověka baví objevovat město, jeho krásy a různé zákoutí. Navíc tu přibyla hromada obchodů, které můžete využívat. Celkově druhý díl je mnohem živější a uvěřitelnější, zvlášť co se týká zobrazení toho města a atmosféry. Ano, Assassin's Creed 2 poprvé představil i ekonomiku, kdy můžete kupovat lepší zbraně, zbroje, lékárničky. A je to opravdu zábava. Každý typ zbraně má i své specifické animace, které jsou brutální a je radost je sledovat. Animace stejně jako o jedničky jsou dost plynulé a na svou dobu to bylo jedny z nejplynulejších animací minimálně v těch otevřených hrách. Co se týká zbytku hratelnosti, tak je tu také citelné zlepšení od prvního dílu. Prakticky vše se ovládá a dělá lépe a má to více vrstev, ať už je to freerun a parkour, který je rychlejší a plynulejší, což není jen zásluha prostředí, které tomu víc sedí, ale i ovládání je o něco příjemnější. Přesto občas je to ovládání ještě tak trošku krkolomné a kamera vás může také zlobit. Moc vám v tom prostě nepomáhá. Je to znát hlavně v kopkách a hrobkách, které můžete po světě Assassin's Creed 2 najít. Je jich tu 6 a každá nabízí velice unikátní platformovací prostředí ve stylu Princess Persie, které je zábavné zdolávat a je dobře provedené, ale nejvíce je tu znát právě to zlobivé ovládání. Ale nejedná se o žádnou katastrofu, kvůli které by byla hra nehratelná, jen je to místy opravdu frustrující. Když projdete všech 6 kobek, můžete si odemknout nejlepší zbroj ve hře, kterou vám zanechal Altair. Soubojový systém je také znatelně lepší, ať už je to díky schopnostem úskoku nebo díky variabilnějším zbraním, možnosti odzbrojit nepřítele nebo jim sebrat zbraně, nebo díky dvojité skryté čepeli a většímu množství nepřátel. Souboje jsou mnohem zábavnější a vůbec vás neomrzí, podobně jako to bylo v jedničce. Stejně tak systém ekonomiky, který přibyl, je velmi dobře provedený. Přidává hře další potřebné vrstvy a kromě nákupu vybavení tu máte i městečko, kde vás ubytoval váš strýc, který má hodně rád videoherní reference. It's a me, Mario! V této vesnici můžete opravovat a vylepšovat nejrůznější obchody a místa, díky tomu vydělávat peníze. Je to dobrý systém, který hře přidává navrch. Stealth prošel zlepšením, teď se to můžete skrývat v jakémkoliv davu lidí a můžete například nakoupit kurtizány, které odlékají stráže, anebo zloděje, kteří s vámi budou bojovat nebo zdrží stráže zatímco unikáte. Pořád ten stealth není na takové úrovni, jako byste mohli od hry se zabijáky čekat, ale rozhodně vám hra dá víc možností než první díl. Jediný vážnější problém, který s hrou mám, je, že je opravdu jednoduchá a málo kdy se v souboji naskytne situace, že bych potřeboval použít jednu ze svých 15 lékárniček. Možná, že autoheal by byla lepší volba. Ani jednou jsem neumřel v souboji a většinou, když už jsem umřel, tak za to mohlo trošku neumotorné ovládání při parkouru, nikoliv při souboji. Ale to už jsou malé vady na kráse. Co k tomu víc říct? Assassin's Creed 2 je prostě ideální pokračování prvního dílu, takhle by sequel měl vypadat. Staví na všem, co první díl představil a vše, co bylo v první hře, je tady také a stejně dobře kvalitně zpracováno nebo ještě lépe zpracováno. A vše, co někomu v první hře mohlo chybět, je tu taky. Hra má sice ještě nějaké minimální problémy s ovládáním a příběh není ten nejšpičkovější ve videohrách, ale je to extrémně zábavné hrát a objevovat a kochat se prostředím. Navíc vám jednotlivé postavy přirostou k srdci. Až na několik chyb je to téměř dokonalá hra, ale určitě je to dokonalé pokračování prvního dílu. Assassin's Creed 2 si ode mě zaslouží krásných 9 z 10. Upřímně nevím, jestli je Assassin's Creed 2 stále nejlepším dílem. Netuším, já ho nikdy nepovažoval za nejlepší, ale určitě bych ho řadil k těm nejvíc špičkovým. Uvidíme, co budu říkat, až znovu dohraju všechny tyto díly této série. Tak jo, já vám moc děkuju za sledování, doufám, že se vám líbila tahle recenze, napište mi, co vy a Assassin's Creed 2, jak je to pro vás zásadní hra, jak moc se vám líbila a pořád líbí, jestli se k ní rádi vracíte, nebo jste ji dlouho nehráli, nebo jste ji nikdy nehráli a jestli si ji třeba zkusíte zahrát, taky nezapomeňte dát like a odebírat kanál, aby vám neutekly další videa ze světa Assassin's Creed, ze Assassin's Creed recenzí, anebo jakékoliv jiné lore videa okolo Star Wars a Zaklínače a podobně. Napište mi, co byste třeba rádi viděli v nějakým dalším videu. Mějte se a vidíme se u dalšího videa. Někdy příště. Zdar!